Ale pamatuješ si, kde jsi byl jistého 11. září roku 2001? Jo, já jsem byl zrovna na tom na rehabilitaci, tyjo, pak jsme se vrátili, zvěděl jsem to, proč to řešíme. Jsi si jistý? Absolutně. Absolutně. Total. Na 100%. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je absolutně neprediktivní, jako, jak bych to řekl, nemůžu vůbec předvídat, kam Patrik občas směřuje, je to prostě záhada, to je takový jako černej prostě box a ano. Já do něj nevidím vůbec. Ano. No a dneska řešíme. Ano, to říkáš, protože jsem opálený. Tak. A ok, dneska řešíme, Martine, přesně to, co vůbec netušíš, kam se vydáme, jo. Vzhledem tomu, že 11. září tak nějak přišlo a zmizelo. Tak jako pojďme se k němu trochu vrátit. Tak, jak to a ne tím způsobem, jak by člověk očekával na tomto kanálu, že se k němu vrátíme. A sice vrátíme se k němu ve vzpomínkách našich konkrétních, velice specifických a osobních vzpomínkách. A sice jasný. Toho, že lidi sdíleli, bylo 20 let výročí. Aha. Ale lidi sdíleli vlastně zkušenosti, jak, jako co, kde byli zrovna v tu dobu, když se to jako dozvěděli a jako co zažili a tak dále. A v první řadě, co jsem zjistil, když jsem jako prolejzal net a jako četl různý jako už komenty, když bylo to výročí, tak jsem zjistil, že teda jako není teda absolutně normální zažít tu událost, že jako je mnoho dospělých lidí, kteří ji nezažili, takže si připadám velice mladý. Samozřejmě, když, to máš, jako, dobrý. Když je to 20 let, nebudeš to uvěřit, ale lidi, kteří jsou mám pocit, pod 20 tak let, tak se narodili. Já vím tu jednoduchou matiku, jenom ji odmítám přijmout, to je celý. No a tak se samozřejmě, jak se řešilo, jako dokde byl a co dělal, tak samozřejmě přišla taková zajímavá věc, kdy lidi, no a tyko myslím věci, jako dělali právě, zahrnuli do výzkumu takzvaných falešných vzpomínek, o kterých už jsme konkrétně třikrát mluvili tady na tom kanálu, ale ne jako nějak úplně super specificky, většinou v rámci nějakého výzkumu novýho. Tak já jsem si vzpomněl na něco, co je strašně morbidní a vtipný pro mě. Aha, dobře. No protože teďka jako řeší se to jako 11. září, ale předpokládám, že jestli se budeme bavit o tom, že lidi můžou mít nějaký falešné vzpomínky na to, kde byli, tak předtím, než bylo 11. září, tak se používalo Challenger. To byla ta událost, která se stala 84, bych řekl. 6 jsem si myslel teďka, ale dobře, to by bylo, ne, 6 by se to nehodilo, to by to přikrylo ještě Černobyl, takže 88 řekneme, ale že já vím, že ten Feynman to dělal, 86, dobře. 86, a teďka o co šlo, protože to je strašně zajímavý, protože hodně dětí se na to koukalo ve škole, jakože vyloženě, jak se to stalo. Kvůli tomu, a to je ta jako super morbidní a vtipná věc, teda záležitost toho, protože vzali to učitele, že jo, který měl prostě, že to chtěli ukázat, jak prostě, jak dostupný je teďka cestování ve vesmíru a bezpečný. Takže vzali prostě vyloženě náhodného učitele do nějaký míry, se dá říct, který ho teda, já nevím, jestli středoškolskýho nebo základky, jo, jako jedno z toho. A takže se koukali děcka ve škole specificky kvůli tomu, že letěl učitel. A to je dobrý PR-ko, no. Zajímavý právě na tom bylo to, že byl rozdíl, že studovalo se ohledně trauma, protože to fakt jako traumatizovalo hromadu děcek. Tak se řešilo to, že to měli jinak na západním a východním pobřeží, kvůli tomu, že děcka na, a teďka nevím, na jakém pobřeží to je dřív, protože nevím, co je západ a východ, na východě se na to koukali ve škole, když to na západě šli do školy s tím, že už se to stalo. Jo, takže ty to neviděli jako v přímém přenosu, že jo, tady tuhle tu věc. Tak jenom jako jsem si říkal, že tam že jsi měl PTSD spektrum u dětí, jako vyloženě. Jo, jak to šlo jako slunce, s tím. Ale jenom, že prostě ano, je to blbý, že mi to přijde vtipně jako morbidní ta věc, jako koukněte se, jak letí učitel. Já mě zajímala reakce těch učitelů, kteří se nám měli zvládnout, komentovat tu věc. Já myslím, že to je velice náročný psychologický test, jako co teď, tyjo. Že na to nejseš připravený, jako na to nejseš připravený v tu chvíli. Přesně, takže jenom jako říkám, že a proto, ano, a z toho důvodu jako tohle byla jedna z těch jako velkých událostí přesně té doby. Tak jo, no tak 11. září, tak to bylo taky velice dobře zdokumentovaný teda. A problém byl právě ten, že jak je to dávno, tak spousta lidí, která sdílí tady ty příběhy, tak právě když se udělal tady ten výzkum, který je právě navázaný na ty falešní vzpomínky, tak se právě zjistilo, že ne za tolik lidí si pamatuje velice přesně, co tehdy dělalo. A není to ani tak kvůli tomu, že by existovala nějaká, že by to pro ně bylo traumatický ta událost jako taková, ale to, že
ta událost je tak masivně komunikovaná v médiích a mělo to tak obrovský význam a tolik příběhů bylo vyprávěných za tu dobu, jasný, že jednoduše řečeno, co se mohlo stát, je, že jejich vzpomínky byly prostě corrupted, byly prostě zkažený nebo nahrazený nebo vyloženě velice, velice silně upravený. Je to právě součást fenoménu, který, jak říkám, už jsme taky řešili prostě to, že lidská paměť je nespolehlivá a sama si upravuje a doplňuje události podle toho, jaký jsou zrovna podmínky. To, co bohužel víme, je i to, že se dají uměle upravit. To znamená, že když se třeba dělal výzkum na tady to už, tyjo, řekl bych zrovna ty 80. léta, možná už dřív, něco takového, tak vlastně když se testovalo, jestli něco takového je možný, možná to bylo později nějaký ten jako vyloženě širší výzkum tady toho detailní, tak se vlastně zjistilo se jednoduše tím, že vlastně pozvali tě na povídání a bavili se o tvém dětství. A dětí se ptali a říkali prostě takový ty věci, který, jako, o kterých se bavili, že jo, s rodičem a takhle, to znamená, jo, ty jsi chodil tamhle, tady to jsi měl rád, tady tehdy jsi spadl na těch lyžích a pak jim řekli něco, co nebyla pravda, že udělali nějakou kravinu, prostě házeli kamenem a přišli policajti a byl to průšvih a jako lidi, ne, to se nestalo, to se nepamatuju, že jo, když jsem byl dítě, to ani náhodou. No ale řekli jim to, že takhle to prostě je, a pak si je pozvali o měsíc později, znovu se o tom bavili a zjistili, že lidi byli schopni najednou popisovat i další detaily té události, kdy jako teda OK, část z nich teda přitakala, že asi možná na tom něco je, ale vlastně čím víc jim to bylo popisované, tím víc si vybavovali. A problém je ten, že oni si nevybavovali, jejich mozek najednou se potřeboval vypořádat s tím přísunem informací, který nedával smysl, tak vyloženě jako zařadil do paměťové části jejich mozku. A vlastně tím, jak se to opakovalo, tak oni pak přišli a s odstupem času, jo, až začali povídat další detaily a výzkumníci už mohli, OK, zajímavý, to jsme sami nevěděli, jako co se stalo. A v podstatě to vyloženě to přemazalo vzpomínky, vytvořilo to nový vlastně. My jsme to řešili, že se to dalo implantovat do ptáků, mimochodem, takový zajímavý, že jsme, jako ne falešní vzpomínky, ale že jsme schopní jakoby vytvořit pomocí tónu něco, co ten pták nezná, my mu vlastně vysvětlíme, jo, ty to znáš. Jo. A on, aha, já to asi znám a začne zpívat úplně jinak, tak jenom taková. Ale tady tohleto, tobě jsem to tuším říkal, ne, ten výzkum ohledně toho Disneylandu. Jo, to bylo traumatický zážitek s že dokážeš implantovat právě falešnou vzpomínku, že vlastně to dělali v Anaheimu, kde je právě Disneyland a právě, že tam přivedli teda hromadu studentů a teďka jakože momentálně takový klasický ten psychologický trik, experiment ještě nezačal, ale bohužel ta místnost je plná, takže hele, kdo z vás byl v Disneylandu? A tyjo, s kým, jako kolik lidí to jako obejmul ten právě Daffy the Duck. Daffy the Duck, jo, jakože, takže skoro jako nikdo. Jakože tam bylo prostě z toho, jakože by odpověděl na to, že nikdo. A potom, když to dělali za rok znovu, tenhle ten experiment, jako kde zase měli splnit ten test, test byl samozřejmě ta blbost, že jo. Experiment probíhal v této otázce, tak zase, že jo, učebna je plná, takže kdo z vás byl v Anaheimu a kdo si pamatuje, že jako obejmul ten Daffy the Duck, jo, a přesně jako, že to bylo, že najednou 25% lidí si to pamatovalo, ačkoliv prostě to spadá pod Warner Brothers, jo, to znamená, že nemohlo to být nikdy v Disneylandu takovouhle věc, a oni vyloženě, že to nebylo jako Donald Duck, takže by si pamatovali, oni si fakt pamatovali Daffy the Duck, jo, jakože tady... Toho konkrétního toho Daffyho. Takže jako vyloženě byli schopní jenom touhletou otázkou, tím, že položili tu otázku a dali to jako pravděpodobný scénář, implementovat tu odpověď vlastně. Jo, ono to vlastně souvisí i s tím, když ty si vlastně, taky jsme řešili slova xkrát, jo, ale řešíš se vlastně, jaký použiješ jazyk navíc ještě k tomu všemu. To znamená, že třeba když se dělal test zase, když ti řeknu, vidíš prostě auto, jak narazí do zdi, jo, a jedný skupiny se zeptám, OK, jakou rychlostí to auto narazilo do zdi. A když se zeptám, jakou rychlostí to auto vletělo do zdi. A lidi, kteří slyšeli vletělo, prostě v průměru hádají mnohem vyšší rychlost, než ty, kteří slyšej, narazil. A takhle experimentuje Tuna, která právě ukazuje, že něco jako, že se vědomě rozhoduješ na základě těch objektivně daných informací a ty je teda zhodnotíš. Tvůj mozek udělá práci ještě předtím, než ty vůbec se snažíš jako zapsat nebo prožít tu situaci a nemluví o tom, když jde třeba o, to je právě ten největší problém, a to jsme i částečně řešili v jednom videu, už pokud vím, ohledně těch traumatických událostí. Jak vlastně tady to se řeší právě proto, že jako osobní svědectví je braný jako ta věc, která je důležitá. Prostě máme svědka, přitom ve skutečnosti máme svědka. A nemáte radši nějakou stopu DNA, nebo záznam videokamer, nebo cokoliv jiného než toho svědka. Je to blbý právě tady s tou pamětí. To. Je to šílená sviňára tady tohle, ačkoliv já jsem teda jako těžce přesvědčený o tom, že třeba to 11. září jako mám vyloženě až
Já jakože hodně dobrou, jo. Hodně dobrou paměť. Já nevím, jestli my jsme měli kdysi dávno to video, že o tom právě, takže já vím, že jsem právě byl na plavání, když jsem šel z plavání, to tam byla jak společenská místnost televizí, tam většinou seděli dva, tři lidi a ty tam narváno, že jo. A já koukáš ty lidi a říkáš akční film, no, dobrý. A já vůbec nevím, jak jsem to jako pojímal, jako jak ten granulární postup toho, jak uvědomění si a co to vlastně znamená, myslím, že jako nedocházelo člověku dlouho vůbec jako, tak mě bylo 11 třeba, takže jako nevím. No, by 12 let. My už jste věděli, už se. Ty geopolitické implikace, co to tak už udělá, jako co to vlastně má vliv, tyjo, co na to je. To je začátek prezidentství, to je hodně těžký, tyjo. Je mi to úplně jasný, že takhle to probíhalo. A Patrik doma, letadla go. Ano, prostě je to znát, ten věkový rozdíl prostě je znát, no. No. Každopádně ono nejznámější příklad, a zase já mám pocit, že jsme na to neměli právě video, tak jsem to chtěl jako připomenout, ohledně té falešné paměti, tak to je ten případ v Ingramu ve Spojených státech v 88. Tady si myslím, že se trefím dobře, kdy, to číslo je docela dobře zapamatovatelný, kdy vlastně byl ten týpek, jehož jméno si ale nepamatuju, obviněný z toho, že vlastně dělal satanistický rituály. Tyhle ty satanistický rituály, kdy vlastně jeho vlastní dcera, která byla vlastně už plnoletá v té době, tak vlastně dělala výpovědi o tom, že on udělal hromady satanistických rituálů, obětiny zvířat a dokonce, že i snad jí potratil dítě a následně snědl ten plot, jakože bylo že jako šílený naprosto, že jo. A problém byl přesně ten, když se to jako zpětně analyzovalo, ale to jako ne zpětně, ono už v průběhu toho vyšetřování mnoha lidem došlo, těm vyšetřujícím, že ten přístup k tomu stran těch jako lidí, kteří se na to ptali a jak jako stimulovali ty její vzpomínky, to bylo vyloženě masivně návodný. Jako vlastně to nebylo o tom, povězte nám, co si myslíte, že se stalo, ale takže když je vás násilnil, jo, nebo jo, prostě jako kdy tady to vytváříš a vytvářely se nové a nové věci a on v podstatě nejhorší na tom bylo, to je ta nejhorší věc, do té míry, už na to slyšela i Freja. Já se zautočila. Že vlastně on tomu uvěřil sám, že jo? On to nejdřív popíral, všechny ty detaily a aspekty, ale po tom, co mu masírovali dokola a dokola, tak nakonec se přiznal i k něčemu, co evidentně nesadilo. Co jako bylo kontradikce, vlastně když třeba řekli, jo, 100% jsem si jistý, že tady v ten den jsme s tímhletím člověkem dělali prostě tady ten rituál. A on byl prokazatelně mimo stát, absolutně jako bez diskuzí a už ty samotní ty vyšetřovatelé byli, hele, jako tady to ale evidentně není pravda, jako jsi si jistý, že to takhle bylo, no a on vlastně se až do té míry, že ho přesvědčovali, aby vzdal to svoje svědectví a on odmítá, myslím, že dostal 20 let? Nebo něco takového, 6 násilnění, jak byl za to odsouzený a přitom jako kriminalisti tehdy říkali, hele, to není dobrý, ne, ale tady to smrdí, to je úplně neskutečné. Tohle je právě jako strašná ta sviňárna, proč nějaký věci nemáš nechat uložit, no. Protože pokud jsi přesvědčený o nějakém narrativu a následně ho prostě jako necháš neprodiskutovaný, tak jako přesně může dojít k tomu, že akorát jako vytváříš větší a větší, jako za... Vlastně už se ti jako vcyklí hezky v hlavě. No, tady to je mimochodem hrozně, já nevím, kde jsem četl ten článek. Ale takže prostě právě... cokoliv já jsem kdy udělal špatně, si balasko, že si blbě pamatujete. Samozřejmě. Ale tyjo, já ho budu muset někde najít, ale fakt netuším, kde jsem to četl. Ale právě to dobře řešilo, jako, no kriticky, spíš ukazovalo to na to, hele, jak to, když se řešilo mýtů totiž. Jakože když tak jako rok potom, co to mělo ten vrchol těch pár let zpátky. Myslím, že potom, co Spacey měl, jako Kevin Spacey, co potom, co jako měl problémy s Netflixem, jako, jako to, tak vlastně se začalo řešit, že hele, víte o tom, že existuje tady ten fenomén. A teď jako, nebylo to o tom, jako, že já říkám, že ta holka lže, ale bylo to přesně o tom. Tady se bavíme, a byl tam nějaký příklad. 20 let, tady to, my víme, jaký to je z pamětí krátce po tom incidentu, jak ten mozek se soustředí na velice specifické věci a že jako musíme dávat bacha na to, jako jaký máme dispozici důkazy, víš co, výpovědi a to všechno. No a samozřejmě bylo krásný pak jako vidět, jak, to je na svině, ty si myslíš, že ona, ale lomeno. A to CTRL-C akorát i na oběd, jo. Proti sobě ten clash, ne, ale to, je to těžký tady to takový. To je přesně, ale zároveň to funguje i opačně, že jo, což znamená, že jo, vypovídající ten, co jako nemusí si pamatovat to tak, já jsem to dělal, to bylo v pohodě, vlastně nic nešlo. Já jsem byl jenom trošku, jenom jsem se napil, trošku jsem to, jí možná pohladil. Jo, přesně. Takže to je přesně jako důležitý, takže to nevypovídá jedním nebo druhým směrem, jenom je důležité si ty věci pamatovat. A proto to řešíme. Já si nejsem úplně jistý. Možná to bude tak, ale kdo si je vždycky jistý? Takhle bíle vždycky? Hele, vždycky si jsou jistý samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, jak říkáme v každém díle, ilumináti nás pozorují ze své základny na Marsu. Ano. Tak a Jess Christopes, Machtil, Arrogant, Roman, Kinchl, Vikus, Dikus, Nikolaťou, Linka,
nejčastější imperátor Pštrosova. Maxwell Lidem, Nitri, TG, Galaga, Termisir 8.5, Mamu, Gubu, Rungo, Tun, Jamu, Anime, Kanal, Kreten, Lens, Korpal, Chinkman, Blue, Nazona, Aletor, Technika, Uvaga, Bodeši, Všen, Šarobal, 8. Vlisla, Češina, Vyskla, Dizat, Olod, Luzi, Nachrasi, Najsem, Mili, Tomar, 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 Tomáš, Račepí, Medi, Jakub, Ale, Lidl, 6.0, Jiné, Norvatským, Michalov, Jakub, Chuba, Bodeši, Ale, Seneda, Demi, Pizba, John, Tešis, Mapi, Biafa, Kroný, Lukáš, Arčepet, Karol, Rosna, Sedem, Nuze, Ježia, Přemyslovna, podcastový tým, Achtele, Prvý, Antisouši, Karasu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.